Influenceři jsou ti jedni z mála, kteří na českém trhu dostávají relevantní odměnu. Někteří se trošku podceňují a někteří naopak si jsou velmi vědomi ty svý třeba hodnoty, protože vědějí, že velmi dobře prodávají. Měl jsem třeba takovou zkušenost s jedním influencerem, kdy jsem za ním přišel s průměrnou cenou a on mi řekl, hele, ale já mám tu cenu dvojnásobnou. A za půl roku jsem za ním přišel s tím budgetem, dneska už to není 40 000, jako jsem ti říkal před půl rokem, ale dneska už si říkám 100 000. Mámy na mateřský, to je ultimátní zbraň. TikTok má i velmi agresivní politiku, co se týče jakoby cen, takže hodně má podstřelený teďka CPMka. Co bys doporučil divákům, posluchačům, když by se třeba chtěli stát influencerem? Vítejte všichni u dnešní epizody podcastu Nuly sobě, u speciální epizody ve Vietnamu, někde v Da Nangu. Jsme tady v takovém krásném coworkingu spojeným s kavárnou. Mám tady váženého hosta Jakuba Maříka. Ahoj. Čau Jakube, děkuju, že jsi přijal pozvání do podcastu Nuly sobě tady ve Vietnamu. My jsme společně teďka tady strávili celkem dost času. Už se pomalu blížíme na konec tripu a vlastně jsme se už domluvali před Vietnamem, že tady něco uspořádáme. Jestli potom slyšíte ještě venkovní ruch, tak to je prostě typický Vietnam. Jaký máš názor vůbec na Vietnam? Jsi tady poprvé? Jsem tady poprvé, už měl jsem ho na svém bucket listu, ale dlouho mi to nevycházelo. Do Asie jsem necestoval zas tak často a Vietnam tam furt tak jako byl v nějakém pořadí a wishlistu přesně. A když to vyšlo teda v rámci workshopu spolu tak jsem do toho šel. Super. Znáš nějakýho vietnamského influencera? Znám, ale ne ve Vietnamu až tak. Místní hvězdy neznám, ale znám samozřejmě Vietnamce, který působí na české scéně, který jsou některý z nich rozhodně zajímavý. Ještě bychom mohli přiblížit jenom divákům, že ty se živíš prací s influencerama. Přesně tak. S tím, že jsi takový jako mezičlánek mezi firmou a tím influencerem a řešíš tam tu komunikaci, cenotvorbu, domluváš vlastně ty spolupráce. Jak teda hodnotíš vietnamský influencery v České republice? Máme jich tam dost? Máme jich tam, myslím si, že na to, já jsem do dneška nebo do pár dní zpátky jsem vlastně se nikdy nezajímal, jak je velká vietnamská komunita v Česku. Teďka až s tím, jak jsme přijeli do Vietnamu, tak jsem si víc zjišťoval vlastně tu historii vietnamské komunity nebo minority v Čechách a taky jakoby ty počty. Tam se odhaduje, že je to nějakých 60 000 lidí, to jsem předpokládal, že je třeba i mnohem víc, i když podle nějakých neoficiálních čísel možná to bude spíš ke 100 000 lidí. A na to, já jsem předpokládal, že jich je teda víc mnohem Vietnamců v Čechách a předpokládal bych, že budou mít mnohem víc teda i teoreticky influencerů. Myslím si, že by jich mohlo být určitě víc, minimálně z hlediska toho, že to jsou dost často velmi šikovní lidi, že jo? Kteří jsou velmi ambiciozní v různých jako oborech a předpokládal bych, že i třeba právě v tady tom oboru, který čerpá z nějaký známosti veřejný, takže tam těch jednotlivců a osobností se vyklube mnohem víc. Pár jich je vlastně mezi raperama, třeba pak samozřejmě nějaký osobnosti, které se profilují v nějakých profesních specializacích a jsou vidět víc. A pak třeba mě osobně baví taková skupina, který se jmenují něco jako King a točí vtipný videa a glosujou vlastně nějakou realitu banánových dětí vlastně a té druhé generace Vietnamců. Často se baví i s nějakýma dalšíma lidma vlastně, který jsou z různých dalších minorit, další vlastně
národnostní minority v Česku a myslím si, že dělají velmi, velmi zajímavý obsah. Jo, oni mají velmi vtipný, že jo, content. Přesně tak. Oni jak tam mluví tím svým, vlastně tak, jak je i ty Češi vnímají, tak je to velmi jako srandovní. Pojmenovávají různý stereotypy, ať už ze strany vlastně Vietnamců na Čechy, nebo obráceně i Čechů na cizince obecně a je to samozřejmě často velmi trefný, protože to žijou. Chtěl bys se stát influencerem? Určitě, když vnímám tu scénu a vnímám ty benefity, které to přináší, tak je to lákavý. I když vidím všechny aspekty, který třeba běžný člověk nevidí, vnímá třeba jenom to pozlátko nebo jenom ty benefity. Já samozřejmě mnohem víc vnímám i tu negativní stránku věci a to, že to není jenom vyfocení fotky a za to, že jsou ty velké peníze, že zatím je mnohem víc práce, tak i přesto bych si dokázal představit fungovat v té roli a čerpat ty benefity i za cenu těch jako negativních dopadů samozřejmě. A zkoušel jsi to někdy? Jakože už jsi byl třeba rozhodnutý, že tím influencerem se chceš stát, ale prostě tě to zase z té cesty třeba svedlo jinam. Měl jsem ten Ale tak já na osobním profilu mám nějakých 12 000 sledujících, který jsem jako mi narostli v průběhu nějakého času, což v určitou dobu i bylo považovaný jako nějaký influencer. Měl jsem i nějaký spolupráce s různýma firmama. Dneska už v podstatě ty nabídky za stolik nedostávám, protože většina těch influencerů ještě vyrostla mnohem víc a už 12 000 je v podstatě málo. Ale nějakou dobu jsem vlastně i měl možnost do toho nahlídnout a v nějakém malém množství, malém procentu jako různých kampaní si to vyzkoušet. Ale s tím, jak se mění i algoritmy, tak v podstatě jsem z toho zase jakoby vypadnul a já pak mám ještě nějaký další profil, který není spojený s mojí tváří, který je víc anonymní, kde mám nějakých 63 000 sledujících, kde do určité míry tak funguju, i když to není navázaný na osobnost, ale dá se tam fungovat na určitém nějakém principu, na kterém fungují i influenceri, takže mám nějakou zkušenost. Ono je potřeba zmínit, že ty jsi de facto tak jako od začátku toho influencerství na tom trhu, na české scéně. Jak hodnotíš ty začátky s nynější dobou? Jak moc se to změnilo, ta influencerská scéna? Tím, že jsou influenceri do určité míry navázaný na sociální sítě jako takový, tak samozřejmě to prostředí sociálních sítí je dynamický a mění se v průběhu času, tak jak jakoby přicházejí nový sociální sítě, mění se algoritmy, mění se cíle a nějaké nastavení těch sociálních sítí nebo jejich strategie, tak to samozřejmě ovlivňuje celou tu scénu. Na začátku to už je dejme tomu nějakých možná 8 let zpátky, kdy to vlastně začínalo na české scéně, tak jsme se to všichni hodně učili. Jak influenceri, tak ty firmy, tak lidi, kteří s influencerama pracují. Na začátku to začalo v podstatě nějakýma bartrama, kdy i ty influenceri byli rádi za bartry, opravdu byli překvapení, že jim někdo nabídne nějaký fyzický produkt za fotku virtuální, v uvozovkách virtuální věc ve chvíli, kdy se publikuje vlastně online a digitálně. A postupem času ale se to profesionalizovalo nebo zjišťovali ty lidi, že vlastně nějakou práci zatím odvíst musí, aby něco za to dostali a po právu začali chtít peníze za tu práci. Začali zjišťovat, porovnávat se s tradičníma médiama, to znamená zjišťovali, jakou hodnotu těm firmám můžou přinést a že si vlastně můžou říct mnohem víc, protože na straně médií na stejnou hodnotu pro tu firmu pracuje
desítky třeba lidí, kteří se z toho musí zaplatit a na straně influencerů vlastně to může chargeovat jeden člověk vlastně za stejný benefit pro tu firmu, takže si může říct víc. A dneska pořád se ta cena zvyšuje, pořád vlastně ta hodnota, kterou si influenceri říkají, nebo tu odměnu, tak se rok od roku zvyšuje. A některý lidi už v podstatě to vnímají tak, že jsou influenceri drahý, že jsou předražený, že jsou nějakým způsobem zhýralí a nevědějí, kde je ten strop. Já si naopak myslím, že influenceri jsou jedni z mála, kteří dostávají reálnou hodnotu a odměnu na rozdíl od nás všech ostatních, ať už se bavíme o kreativcích, lidech v agentuře, anebo i lidech na mý pozici, že influenceri jsou ti jedni z mála, kteří na českém trhu dostávají relevantní odměnu. Jak je možný, že prostě influenceři nebo ta scéna se dostala na adekvátní peníze, i přesto, že vlastně de facto to influencerství funguje celkem jako krátce, oproti třeba některým řemeslám nebo pracím, že se prostě dostali na takovýhle čísla. Kde je ten zakopaný pes? No, oni totiž jakoby kromě práce, respektive v podstatě oni za práci za stolik peněz nedostávají. Ty peníze, které oni dostávají, jsou především za ten mediální prostor, který prodávají. A ten se v podstatě porovnává se subjektama, který mají ty ceníky jasně definovaný a mají ty ceny definovaný, aniž by je mohl jakýmkoliv způsobem třeba i ovlivnit český trh. Jo. Teda jedna věc jsou tradiční média, které jsou nějakým způsobem definovaný tím českým trhem, ale pak do toho vstupují i ceníky platform jako Facebook, Instagram, Google, který v podstatě vycházejí z toho trhu, ale ty ceny jsou definované víc globálně, mezinárodně. Jo, jako, a nikoho nenapadne vyjednávat s Facebookem, aby mu dal slevičku. A nebo že by reklamu na Facebooku nakoupil za barter, vybarteroval s Facebookem. To prostě nikoho nenapadne. A ty influenceři do určitý míry vycházejí vlastně z toho, že porovnávají se s těma cenama tady těch firem, protože vlastně přinášejí podobnou hodnotu. Přinášejí dosah na sociálních sítích, neplacený u té platformy, ale organický, který prodávají ty influenceři a dá se to jednoduše porovnat. Takže oni třeba za tu svoji práci, za to natočení nedostanou až takovou hodnotu, tam v podstatě tu hodinovku nemají o tolik vyšší než my všichni ostatní, ale tím, že k tomu přidají ten prodej toho mediálního prostoru, tak tam se dostanou na mnohem zajímavější peníze, než my všichni ostatní, co prodáváme jenom svoji práci. Rozumím, takže prostě v té ceně je ta jejich práce plus vlastně ten dosah, jako kdyby si člověk zaplatil nějakou jako reklamu na sociálních sítích. Nebo kdyby měl vybudovaný nějaký médium s určitým dosahem, ať už televizní kanál nebo tištěný médium, časopis a tak dále. Existuje nějaký algoritmus, jak počítáš odměnu těch influencerů, nebo každý si to prostě jako účtuje podle sebe, podle toho, jak to cítí? Já mám nějaký ceník, který si aktualizuju pro sebe, který i můžu tady klidně říct, to není problém. A je nějaká základní hladina přibližné ceny za přibližný dosah, ze kterého vycházím. A pak jsou influenceri, který ale samozřejmě těma cenama jdou jinam. Ať už nahoru nebo dolů. Někteří se trošku podceňujou a někteří naopak si jsou velmi vědomi ty svý třeba hodnoty, protože vědějí, že velmi dobře prodávají, že jsou velmi schopní a fungují v hardsellu a tím pádem jsou i mnohem ochotnější si říct vyšší cenu. A ty firmy jsou ale zároveň třeba ochotný jim tu mnohem vyšší cenu, než je ta průměrná běžná dát. Takže peníze ve firmách jsou na influencery?
Mění se taky to vnímání. Já třeba jako sám u sebe vnímám, že dřív to bylo tak, že třeba PR agentury nakupovaly mediální prostor nebo dělali nějakou kampaň a k tomu přikoupili pár influencerů. Jakože měli nějaký budget a nějakou menší část na to vyhradili na influencery. Dneska už je to u mě spíš obráceně, že já nakupuju influencery a vlastně přikoupit k tomu nějaký mediální partnerství nebo partnerství s nějakým festivalem nebo nějakou událostí je vlastně spíš menší část toho budgetu. Takže spíš se to takhle jako otočilo, že ty firmy vnímají mnohem větší hodnotu u těch influencerů, čím dál víc. Což někdy jako mile i nemile překvapený, když potom jednáš třeba s novým influencerem, máš nějaké očekávání dle svého třeba jako algoritmu nebo tabulky, že najednou ten člověk fakt jako přestřelí, že i tebe to samotného zarazí? Jo, určitě se to stává, ale já jsem celkem připravený na lecos, tím, že ten trh jako znám a pohybuju se na něm už dlouho, tak vím, že prostě některý influenceři jsou fakt těma cenama hodně jinde. Měl jsem třeba takovou zkušenost s jedním influencerem, kdy jsem za ním přišel s nějakou průměrnou cenou a on mi řekl, hele, ale já mám tu cenu dvojnásobnou. Jsem řekl, OK, sorry, tak takový budget teďka nemám. A za půl roku jsem za ním přišel s tím budgetem, který jako mi on řekl. A on řekl, hele, sorry, dneska už to není 40 000, jako jsem ti říkal před půl rokem, ale dneska už si říkám 100 000. Říkal, OK, tak zase spolu tu kampaň neuděláme a přišel jsem za dalšího půl roku a řekl jsem, tak super, tak mám těch 100 000. A on říkal, sorry, dneska už je to 250. A jsem si říkal, no tak zase spolu prostě tu kampaň neuděláme. A ještě jsem za ním přišel jednou, kdy jsem měl opravdu jako exkluzivní zase kampaň. To byla kampaň pro Evropskou vesmírnou agenturu, ESU. A opravdu, že on se mohl se svým synem podívat do laboratoří, kde se připravuje dispenser na satelity, který potom v Brně, by the way, velmi zajímavá věc, jako Česko je velmi progresivní v participaci na Evropském vesmírném programu, což málo lidí ví. Takže tam se dělal dispenser na evropskou raketu na Družice. A říkal jsem si, že už za ním jdu jako s něčím fakt exkluzivním. Měl jsem nějaký relevantní prachy, plus ještě tady to. Zase jsme se nedohodli, už měl zase cenu jako úplně jinde a tohle ho nepřesvědčilo. Takže jsou i takovéhle příběhy, kdy prostě se nedomluvíme. Seš ty ten člověk, co vybírá toho vhodného influencera, nebo přijde za tebou prostě ta firma a tady řekne, pane Jakube, my bychom potřebovali tohle influencera a udělejte maximum pro to, aby jsme ho jako získali? Stává se to, že firma má nějakou jako určitou představu, ale já se jim snažím vysvětlovat, že a většina těch firm to chápe, že ten benefit, ten přínos můj je ten, že já přesně s těma lidma mám tu zkušenost a že já jim řeknu, že oni vidějí nějakou část té reality, vidějí nějaký, jak ten influencer působí, jak zpracovává ten obsah a jaký má třeba ty primární čísla, které jsou vidět na první dobrou, jo, jaký je engagement, jaký má dosahy. Na základě toho si vytvoří nějaký obrázek. Ale já mám ještě několik dalších insightů, který dávají ten celý obrázek. To, jak ten influencer komunikuje, jak je spolehlivý, jak funguje v určitých konkrétních cílech a mechanikách zvolených, kdy právě třeba potřebujeme dělat hard sell nebo potřebujeme naplnit nějakou akviziční mechaniku, přivést nový sledující na vlastní profily té značky nebo máme nějaký jiný cíl. A já vím, jak funguje ten člověk v těch dalších aspektech. A hlavní teda opravdu to, co je důležité, je, jak je spolehlivý, což do určité míry velmi ovlivňuje moji práci, ale ovlivňuje to i výsledek pro toho klienta, jestli zvládne se to v tom daném termínu, kdy ta kampaň má probíhat.
Takže většinou si ty klienti nechají poradit v tom, ke komu z těch influencerů jít a komu se spíš vyhnout, přestože na první dobrou vypadá jako zajímavě. Setkáváš se jako často s tou nespolehlivostí u těch influencerů? Nebo spolupracuješ jako už s těma influencerama, se kterými máš zkušenosti, nebo i zabředáváš do těch jako nových influencerů? Vždycky to záleží, co je ten produkt a co je ta firma. Pokud třeba mě oslovuje firma, která je v podobném segmentu, kde už já jsem těch kampaní udělal spoustu a vím, který ty influenceri v rámci toho segmentu fungují velmi dobře, tak třeba je tam větší procento těch influencerů, který už mám ověřený. Když je to nějaký úplně nový produkt, kde jsou potřeba velmi specifický influenceri, teďka mě napadne, že jsem dělal třeba kampaně pro autokosmetiku. Jo, a to bylo velmi specifický oproti nějakým mama blogerkám, který dělali kampaně na různé FMCG produkty, kosmetiku nebo fashion, nebo nějakou jako elektroniku, beauty, tak opravdu autokosmetika byla hodně mimo tohleto téma a nemohl jsem využít velkou část těch influencerů, který jsem měl ověřený a musel jsem hledat z velké části úplně nový a zároveň bylo jasný, že třeba to nebude tak efektivní jako právě třeba u těch mama blogerek, který jsou velmi, velmi funkční. Ale co se týče spolehlivosti influencerů, vždycky je to u těch nových do velké míry to člověk jako dokáže odhadnout, ale je tam vždycky určitá míra rizika, která já se ji snažím v té kampani minimalizovat, ale i ty klienti musí vědět, že nějaká šance tam je. Pokud ten influencer vyloženě vyfailuje a třeba vůbec neudělá žádný delivery, přestane komunikovat, dělá mrtvýho brouka takzvaně, tak je to na mě, abych já ho nahradil někým jiným, i za cenu toho, že třeba to bude posunutý v rámci té kampaně, bude to plnění pozdějc, ale je ta odpovědnost na mě, abych se s tím popasoval. Stalo se ti někdy, že třeba uprostřed kampaně jako ten influencer začal dělat toho mrtvého brouka, jak jsi tady zmínil, a musel si jako hledat rychle nějakou náhradu? Nebo je to prostě velký kick, že prostě celá kampaň padá a už jako není návratu? Ne, taky zase většina klientů k tomu přistupuje tak, že tam tady to riziko je, vnímají to, že prostě pak je na mě toho člověka nahradit nějakým víceméně relevantním influencerem s podobným dosahem a většinou se to dá. Jenom třeba je to o tom, že to plnění toho influencera je o něco zpožděný oproti těm všem ostatním v rámci té kampaně, protože prostě znova vlastně nastává ten proces domluvy, hledání, vyhledávání a nahrazování toho influencera. Takže vlastně postupem té kampaně, co vlastně běží, tak to neustále vyhodnocujete. Jakou to má jako úspěšnost, nebo nastavíte na začátku nějaké jako cíle a potom to vyhodnocujete na konci kampaně? Ty KPIčka, to vyhodnocení většinou běží na konci nebo proběhne na konci s uzavřením té kampaně. Tohle to je vyloženě jakoby fail toho influencera, když přestane jako odpovídat, tak se to jakoby řeší v průběhu té kampaně, ale tam není co vyhodnocovat. Tam prostě jako je jednoduchý, prostě přestal komunikovat, má nějaký problém, nevíme třeba ani jaký, protože nekomunikuje, ale musíme ho nahradit prostě. Ale já ve většině případů, nebo v 99% prostě je to pojištěn tím, že vyplácí se ta spolupráce až po proběhnutí. Okay. To znamená, že ta firma nepřijde o žádný peníze, maximálně může přijít o ten produkt, který už se třeba zaslal tomu influencerovi a on až potom přestane jako komunikovat. Je na tebe jako na člověka kladen jako velký nátlak? Od koho? No to mi řekni, jestli ten tlak je hodně jako od toho influencera, já předpokládám, že spíš od té firmy, ne? Bude jako větší tlak. Ty firmy mají nějaké představy
A já se snažím už na začátku nějakým způsobem dovíst k tomu, aby ty jejich představy o tom kanále, o tom celém segmentu, o tom, jak to funguje, byly co nejvíc realistický a tím pádem potom jsme si nemuseli vysvětlovat některé věci, které třeba v průběhu té kampaně nastanou. A dneska už jakoby jsme přece jenom docela daleko a to vnímání těch firm je poměrně dost realistický, takže nemůžu říct, že by byl nějaký extra tlak. Samozřejmě dost často je tlak na cenu, na výkon a tak dále, ale to je něco jako naprosto běžného a já se snažím prostě v rámci toho budgetu vždycky udělat co největší impact té kampaně a myslím si, že se mi to daří velmi dobře. I díky tomu, že čerpám právě z nějakých osobních vazeb s těma influencerama, že nejsem nějaký člověk, co sedí jenom v kanceláři, ale s velkou částí těch influencerů, se kterými pracuju, tak se znám osobně, trávím s nimi i dost jakoby času. To znamená, že třeba pak čerpám právě pro ty firmy benefity z toho osobního vztahu. Děláš teda hodně, jo? Jako offlineový connecting, že i sám se třeba nabídneš, že pojďme na večeři s tím influencerem, aby si ten vztah udržoval. Jo. Tohle to je jako do velké míry alfa omega mojí práce a troufám si říct, že u spousty influencerů máme ten vztah poměrně blízký a na velmi kamarádský úrovni. Jezdíme spolu třeba na výlety a podobně a samozřejmě, když toho času spolu zažijeme mnohem víc, jo, různý i emotivní situace, zážitky, tak samozřejmě to ten vztah jakoby posouvá a přestože pak jakoby ten vztah je biznisový a nedají mi to plnění zadarmo, ani když udělám psí oči, nebo to já nedělám úplně, ale tak jakoby nějaký benefit tam samozřejmě čerpám, jako nějakou výhodu tady ten čas osobní strávený s influencerama má i v tom biznisu a v těch kampaních potom. Je tvoje jméno známý mezi influencerama? Že se i sami třeba na tebe obracejí, ale Jakube, nemáš tam nějakou spolupráci, mě by se to teďka třeba jako hodilo. Jo, věřím, že moje jméno je už poměrně známý, jak mezi influencerama, tak i mezi agenturama nebo nějakýma firmama, který to řeší obecně, tady ten segment, nebo chtějí řešit. A influenceři se na mě celkem běžně obracejí, když nevědí. Když nevědí třeba, jakou si mají říct cenu, jaká je relevantní, jak mají, jestli třeba nabídka nějakou, kterou dostali od nějaký úplně jiné firmy, kterou já nezastupuju, nebo agentury, jestli je relevantní, nebo kolik si za to mají říct. Dost často si v tom jsou nejistý, protože třeba jsou poptaný na nějaký rozsah spolupráce, na co nejsou zvyklí, kromě třeba právě toho plnění v rámci toho nákupu médií, tak třeba ještě je někdo, kdo poptává do nějakých třeba reklam jako tváře a nejsou třeba zvyklí si říkat buyouty, tak jako modelové nebo tak jako herci, takže tohle třeba se mnou velmi často konzultujou. Necháváš si platit za ty konzultace? Od influencerů většinou ne, tam předpokládám, že si to vyčerpám někdy jindy. Jo, takže spoléháš na to, že vlastně ten connecting s tím vlastně prohlubuješ. Že já jim jako pomůžu a mě to stojí opravdu 20 minut telefonátu nebo půl hodiny a věřím, že v tomhletom zase jako oni mi vyjdou vstříc někdy jindy, když já budu potřebovat. Zajímal by mě věc, jak vlastně s takovým influencerem se komunikuje. Jestli, když třeba oslovuješ novýho influencera, jestli mu píšeš jako přímo na tu sociální síť, nebo jestli influencery velmi často teďka zastupují na nějaký manažeři, nějaký agenti, nebo jestli se tam spíš komunikuje přes e-mailové schránky, seženeš si telefonní číslo, máš nějaký konkrétní jako postup? Já už jako dneska vlastně znám, jako na velkou část influencerů už mám ten telefon, to znamená, že volám napřímo a domlouvám se s nima. S velkou částí dokonce, i když mají právě agentury nebo mají nějaké zastoupení, tak já rád ten první kontakt udělám s nima. Zkonzultuju si s nima, jestli vůbec je pro ně třeba relevantní ten produkt,
abych věděl, jestli jako chtějí vůbec do té kampaně jít. A pak už třeba oni mě odkážou na svého agenta, manažera, se kterým řeším podrobnosti, rozsah plnění, cena plnění, timing, nějaký podmínky a tak dále. Dojednávám už nějaký detaily, od čeho oni toho manažera mají, aby tohleto za ně vyjednal. Ale já rád ten první kontakt mám s nimi, abych věděl vlastně, jestli vůbec jako do toho chtějí jít. A taky se mi jako už historicky stalo, že jsem třeba nějakou poptávku udělal přes manažera a o x měsíců nebo rok později jsem se dozvěděl, že vlastně, když jsem se pak jako napřímo bavil s tím influencerem, že se k němu ta nabídka ani nedostala, protože prostě ten manažer si to vyhodnotil tak, že pro něj to není zajímavý, že by z toho neměl dostatečný share, protože třeba to finanční ohodnocení nebylo tak hvězdný, ale ten influencer třeba by do toho šel, protože zase ten produkt pro něj byl zajímavý, bylo by to pro něj jednoduchý. Takže jako já rád na první dobrou oslovuju influencery a pak už se klidně bavím jako s agenturou. Což třeba ne vždycky rádi vidějí ty agentury. Ty chtějí mít trošku jako monopol na tu komunikaci, i když třeba ne každá ta agentura funguje nějak moc dobře v té komunikaci, což třeba pak jako ty influencery mění, ty agentury odcházejí od nich a tak dále. Když jako nemám vyloženě kontakt, tak dost často si ho získávám přes vlastně kamarády a známí a společný známí těch influencerů. Když jako vidím, že nějaký jiný influencer, na kterýho kontakt mám, s kým se běžně bavím, je s ním jako ve spojení, tak si většinou řeknu o číslo jemu a většinou to funguje takhle. A když někoho společného nemám, tak běžně prostě poptávám přes Instagram, Direct a přes e-mail. Poptáváš ti influencery ze zahraničí nebo se zaměřuješ jenom jako na český trh? Já primárně obhospodařuju český a slovenský trh, kde mám asi největší kompetence a už znalost toho trhu. Teďka nově jsme dělali několik kampaní už v Polsku, kde ale jsem si sehnal na to rodilou mluvčí a myslím si, že je to alfa omega. Je to holka, která má zkušenosti právě s marketingem a s influencerskými kampaněma v Polsku a sídlí v Praze a umí česky, takže já s ní komunikuju v češtině, s klientem komunikujeme v češtině a ona pak ale s influencerama komunikuje v polštině a nemyslím si, že by se to jako nějak dobře a úspěšně dalo dělat jinak, než mít rodilýho mluvčího pro ten který trh. Měl jsem ještě zkušenost, kdy jsem poptával influencery pro Central Eastern Europe, vlastně nějakých 27 trhů, včetně Balkánu, včetně Pobaltí, Ukrajiny, ale i Gruzie a třeba Izraele. Ale tam to bylo jakoby zase pro velmi exkluzivní produkt, kde ty influencery hodně zareagovali na ten produkt jako takovej a byli ochotní zkousnout nějakou míru diskomfortu, jakože je komunikace v angličtině, ne v rodilém jazyce a komunikace s nějakou agenturou, která je z úplně jiný země, což samozřejmě působí trošku méně důvěryhodně, než když je oslovuje agentura, která je z toho domácího trhu. Cítíš, že ta poptávka ze strany firem teďka jako tíží se hodně po tom zahraničí, že zkoušejí jako vykukovat mimo ty české hranice a dostáváš třeba čím dál tím víc jako těch úkolů sehnat zahraniční influencery? Spíš ne, protože to souvisí obecně s tím, kolik firem v Čechách cílí na nějakých víc zahraničních trhů. A to je velmi jako omezený okruh. Firmy nějaký větší, které vyrostly, to je třeba jako Notino, jo? Tak to samozřejmě působí na více trzích, ale takových firm je velmi omezený množství, které by vyrostly a šli expandovali na ty zahraniční trhy a zároveň ale to headquarters měli v Čechách a řešili tím pádem ty influencery z Čech na ty jiné trhy.
Takže většina firem pořád vlastně jakoby cílí. Většinou jsou to spojené kampaně Československo, které se teda jako obhospodařují z Čech. Případně teda některé firmy takhle jako vystrkují růžky Polsko, Maďarsko, Rumunsko, případně vlastně německy mluvící Německo, Rakousko, ale je těch firm jako relativně málo, který by to řešili z Čech do zahraničí. Ale a ty funguješ jakoby sám na sebe, nebo jsi zaměstnancem nějaké agentury, která má tohleto na starosti, je vás tam třeba víc, podobného vlastně jako postavení, jako seš ty, a dostáváte jenom takhle poptávky zvenčí? Já jsem teďka v takové mezifázi, že v podstatě už asi nejsem čistě freelancer, mám pod sebou nějaký slečny nebo kolegyně, který mi pomáhají a jsem tak jako na hraně toho vlastně založit nějakou agenturu nebo vytvořit nějaký brand a hrozně se mi líbilo nějaký insight tvůj během předvčerejší přednášky o tom, jak jste budovali brand studia Zero Limits, tak to je věc, jako, kterou právě teďka řeším, nějaký přerod osobního brandu v potenciálně brand agentury. No. A bylo by to čistě jenom zaměření na to influencerství? To je obor, kde mám nejširší a nejhlubší kompetence, takže určitě mi dává smysl zůstat tady v tom oboru a případně tam k tomu přidružovat nějaký další kompetence a další služby, které s tím souvisejí, což je dost často content produkce, ať už foto nebo videoprodukce, třeba s těma influencerama, anebo prostě sociální sítě toho klienta. Případně často se to prolíná s nějakým paidem, jako s placenou reklamou na sociálních sítích a zajištěním tady těch služeb. A pak je otázka, dost často to trošku souvisí s PRkem, takže teoreticky by dávalo smysl nějaký rozšíření těch služeb jakoby k PRku, ale to je všechno jako budoucnost. A nebo ještě věc, kterou já nedělám, jako zastupování influencerů, právě být v té roli jako manažera nějakých zajímavých influencerů, který člověk má exkluzivně a vlastně je na té druhé straně, že zastupuje je. To by mi asi do budoucna taky dávalo smysl, ale zatím jsem se do toho nepustil. Takže by si třeba nechal vytvořit nějakého vlastního influencera? Vytvořit? No. Jako že AI? Buď to, protože to je vlastně dneska taky takový určitý trend, minimálně kolem mě ta informace taky jako prošla, že se s tím různý agentury tak jako hrajou s tou myšlenkou. Ale ty, kdyby si třeba založil ten svůj brand, tu svoji vlastně agošku, vyplatilo by se mít vlastního vlastně influencera, kterýho bys tak jako vypracoval sám, protože dám třeba příklad, Social Park. Jsou tam králové, je tam Jirka Král, který vlastně furt toho influencera dělá a myslím si, že i díky tomu spoustu těch klientů získávají, protože on má relativně obrovský dosahy. Dávalo by ti to smysl? Dneska funguje nějaký trend, kdy do role influencerů vstupují majitelé nebo CEO z firem. Prostě vidíme to nejenom v agenturách, ale krásným příkladem je Erika Fashion, která má brand jak svýho e-shopu, tak svůj osobní začala velmi silně budovat. Podobně Petr Ludwig vlastně taky má svůj osobní brand, vedle toho má brand nějaký firmy. A na světové úrovni potom Elon Musk, že je takovým jako nejzářnějším nebo nejviditelnějším příkladem. Takže budovat osobní brand majitele nebo nějakého třeba zaměstnance a potom kooperovat vlastně s tím brandem té firmy a nějak vzájemně si pomáhat určitě dává smysl. Ale samozřejmě Jirka Král je trošku jako jiný příklad, kde on vlastně přišel z té role jako influencera jednoho z nejsilnějších na českém trhu a vlastně na základě toho vybudovali agenturu. A nejenom teda na základě toho, jako v podstatě za brandem Jirky Krále hlavně stojí jeho brácha Petr, že jo, který vlastně vybudoval postupně celou jejich rodinu a
potom i tu agenturu společně s Jirkou takže jako čerpají benefit z toho, že už měli vlastně toho hotového jako influencera, který samozřejmě určitě přináší spoustu benefitů, kontaktů, který vybudoval za tu dobu. Ale když člověk jako buduje agenturu a pak buduje vedle toho třeba sebe jako influencera, tak to je trošku jako zase jiná disciplína. Udržuje si Jirka furt to jako top postavení mezi českýma influencerama? Tak on už není aktivní na YouTube, ten vzdal už jakoby před docela delší dobou. A obecně já upřímně nevím, kolik kampaní teďka dělá. Myslím si, že se obecně spíš profiluje právě jakoby do té role člověka, který už jako spíš vymýšlí ty kampaně a dělá a propaguje třeba, dejme tomu, tu svoji práci a ty klienty, který má in-house, pro který pracujou a propaguje vlastně tu práci, kterou pro ně dělá. A už jsem ho teda upřímně neviděl dlouho v nějaký kampani, kde by byl jako influencer, ale možná mi jenom algoritmy nenabízejí, takže zase nemám úplně 100% přehled o jeho činnosti. Kdo je top teďka v České republice jako top influencer? Jsou tam jako různé aspekty. Jo. Z hlediska engagementu je to třeba Dominika Alaggia. Jo, tam má obecně v absolutních hodnotách největší engagement. Pak ale třeba co se týče prodejů a hodnoty pro firmy, tak jako brutálně dobrá je Nikol Štíbrová, nebo obecně celý trio 3 v 1, který se teda rozpadlo, ale dobře, tak Veronika Arichteva, Martina Pártlová fungují velmi dobře. Potom jsou dost často spoustu silných influencerů, jsou zase mladší, který taky mají skvělý engagementy, ale třeba nefungují tak dobře na prodeje jako ty maminky. Maminky obecně, to je jako maminky, mama blogerky, a ty, který mají tu cílovku mámy na mateřský, to je ultimátní prostě jako zbraň. Dokážeš odhadnout, jako v čem to vězí, jako proč oni mají tu největší důvěru? Já si to představuji tak jako anekdoticky a teďka mě určitě spoustu těch maminek na mateřský v uvozovkách dovolený. Nebezpečná skupina. Přesně, to je jako chodím po tenkém ledě, ale já si to představuju tak, že lítají jako hadr na holi kolem toho dítěte od rána do večera a pak ten jejich jako kontakt s tím vnějším světem je do velké míry opravdu přes ten displej toho telefonu, kde do velké míry jedou trošku bulvárek a to, co se kde děje a co ta Štíbrová a co ta Arichteva a kdokoliv další, nebo nějaký účastníci Love Islandu a účastníci Survivora, co kde udělali Masterchefa, nebo já nevím, Česko na grilu a podobně, tak co kdo udělal, tak trošku jakoby vlastně je to pro ně okno do toho běžného světa a zároveň tam vidějí, jakoby, co kdo si koupil a když ten táta strhanej přijde z roboty v tom okamžití a už je při klekání a koník letí do kouta, tak mu řeknou, že už vědí, jaký vysavač si koupí. Jaký. Ať jí dají kreditku a jdou nakupovat. Takže prostě i ty sám jako v té tvý pozici oslovuješ hodně maminky na mateřský. Jo. Když po mně klient chce prodeje, tak jdu primárně za mama blogerkama a maminkama. A nemusí to být ty top, nemusí to být ty jména, které už jsem tady vyjmenoval, ale existuje spoustu maminek, které mají třeba 30 000 sledujících, 35, 50, 60 a mají jako skvělý prodeje. Od jakých minimálních čísel ty vlastně vůbec začneš uvažovat o tom, že toho daného influencera začneš oslovovat? Máš tam nějakou vždycky jako spodní hranice? Já tam mám nějakou pro sebe mentální hranici nějakých 15 000 sledujících a od 15 000 vejš už tak nějak jako
začínám někoho oslovovat, ale je to pro mě jako málo. Spíš se snažím nějakých 30 plus 50 tisíc jako nejmíň. Dneska už vlastně influencery kolem 80-100 tisíc jsou vlastně ty střední a ty větší jsou kolem nějakých 200, 250, 300, 500. A ono je to tak, že vlastně u mě, abych se zase zaplatila moje práce, tak potřebuju spíš nějaký ty střední a větší, který udělají nějaký efekt, ve kterým se zaplatí i ta moje práce. U těch nejmenších oni udělají efekt, ale jako hrozně malej. A když se tam napočítají všechny ty náklady, které jsou fixní a v absolutních částkách, a to není jenom práce agentury, ale je to třeba hodnota toho produktu nebo hodnota práce toho klienta a spoustu dalších položek, poštovný, takový jako blbosti, tak vlastně ta absolutní hodnota se nepromítá úplně dobře do té efektivity. My jsme mohli trošku otajnit, jak se jako cenově vůbec ty influenceři pohybují. Jo? Když bychom třeba vzali takový ten vrchol influencerství v České republice, potom máš takový ten střed, to, jak jsi zmínil, těch 200 tisíc plus minus třeba, nebo 100 tisíc followers, a potom máš takový tu spodní hranici. Jo. Dokážeme říct třeba plus minus 3 částky? Řeknu tady klidně price tagy, Okay. bez problémů. Já jsem v minulém roce největší částku, co jsem dal, nebo dohodnul Já si připravím kapesník ještě, jo? Abych... dohodnul se s influencerkou, tak to bylo 180 tisíc za Reelsko a Storyčka. Byla to moc pěkná kampaň, krásný jakoby dosahy. A bylo to takhle 180 tisíc jednomu influencerovi za jedno vlastně set plnění. Ty ceny na té nejvyšší úrovni se fakt dneska dostávají k nějakým 300 tisícům třeba za to jedno plnění, za jeden post na Instagramu, plus třeba k tomu storíčka. Aby se neřeklo. Přesně, takový bonus. Jo, jasně. A u těch influencerů kolem 100, 150 nebo 80 až 150 tisíc, tak tam se pohybujeme dneska kolem 35 až 45 tisíc průměrně. Někdy míň, jo, jako třeba dokážu dneska i nakoupit influencery se 100 tisícema za 25 tisíc, nebo i za 20, ale to už jsou spíš ty nižší hranice, průměrně kolem 35, 40, a jsou zase influencery, který mají 100 tisíc a řeknou si klidně jako 100, 150 tisíc za spolupráci. A u těch influencerů kolem 30, 50, 60 tisíc, tak tam se pohybujeme kolem nějakých jakoby 20 tisíc, no, zhruba, za tu spolupráci. A úplně nejmíň třeba jakoby ty spolupráce jsou kolem 7 tisíc, 5-7 tisíc, to jsou úplně ty jako asi nejlevnější, co dneska nakupuju. Jo, to jsou třeba influencery kolem 20 tisíc. Nebo nějakým způsobem specifický influenceři, který třeba nejsou tak zvyklí vůbec dělat kampaně, takže pro ně jako to, že dostanou 5 tisíc, je vlastně jako super přilepšení k nějaký běžný práci. Stává se často, že k tomu influencerství si ještě nabíráš třeba nějakou produkci, která ti zpracovává ten materiál, nebo se velmi často už teďka děje to, že sám ten influencer si to všechno jako natočí, zpracuje a vlastně odevzdává finální produkt? Jsou v podstatě dneska takový 2 trendy, který vidím, a to je, jedno je pojem, který už existuje velmi dlouho, ale dneska dostal trošku jako jiný zarámování, a to je UGC obsah, vlastně, kdy firmy buď to využívají velmi malý influencery, nebo takový mikro s pár tisícema sledujícím, který se stanou nějakými tvůrci obsahu a vlastně vyloženě tvoří obsah takovej velmi neprofesionální, jo, natočený na iPhone někde u stolu a mluví tam o produktu.
a nakupují to agentury a vyloženě to prodávají jako UGC obsah, který pak jde buď to do reklam, nebo na vlastní profily vlastní sociální profily těch značek. Zároveň se využívá obsah třeba od těch větších influencerů, který jsou v kampani a který v rámci té částky, kterou dostanou, tak už je poptávaný, že poskytnou ten obsah pro vlastní profily těch značek, pro reklamy, anebo třeba do kolaba, což je velmi jako zajímavý a populární dneska formát. A potom další jako cesta je, kdy vlastně, když už se zaplatí tolik za ten prostor u toho influencera, tak už se třeba připlatí něco málo nějakému videomakerovi, který se propojí s tím influencerem, buď to se za ním pošle a vytvoří něco společného a ten obsah je na vyšší úrovni, je zajímavější, imidžový, vizuální, zajímavější střih. A nebo se ten influencer vyloženě spojí s nějakou větší produkcí, kde už je to třeba v ateliéru, je tam zároveň make-up, je tam nějaký scénář těch výstupů a té produkce a ten influencer se tam využije jako tvář, kdy on si pak sdílí jednak třeba ty profesionální výstupy společně s tou značkou a zároveň sdílí třeba nějaký backstage a tak. A je to, že byl vlastně součástí a tváří nějaký produkce reklamní vlastně pro tu značku. Ty jsi zmínil, že firmy chtějí i takové jako raw obsah. Udává tenhle ten trend i třeba sociální síť TikTok, protože tam se to jako velmi často objevuje, že jo? Čím větší kolikrát prostě jako přirozenost, že to nevypadá vůbec profi. By the way, i třeba Studio Zero Limits měli jsme třeba zakázku pro jednu agenturu, která má vlastně klienta a natáčeli jsme jakoby reklamu na TikTok, ale nesmělo to vypadat jako reklama, takže se to natáčelo na iPhone, muselo se to špatně nasvítit, tak. Souhlasíš s tím, že to udává ten trend prostě jako třeba konkrétně ten TikTok? Jo, určitě pokud ty sociální sítě spojíme s nějakýma třeba generacema a Instagram přines nějakou uhlazenost a jako vlastně precizní vizuály, vyleštěný, editovaný, zarámovaný, hezky nasvícený, nebo nějaká i hra s přirozeným světlem, ale tak, aby to lichotilo tomu objektu nebo tomu člověku na fotkách a na videích, tak určitě TikTok a ve spojení s generací Z vlastně přinesl nějaké vymezení vůči tady té dokonalosti a ten vizuál na TikToku je velmi, velmi raw, velmi třeba i neestetický do určité míry, ale přirozený a je to nějaké vymezení jak toho vizuálu a té sociální sítě, tak toho těch preferencí třeba možná celé té generace, která už je možná unavená tou mileniálskou vyleštěností vizuálů. A my jako mileniálové se musíme tomu trošku jako přizpůsobit nebo s tím pracovat a je otázka, do jaký míry se tomu jako chceme přizpůsobovat, že jo, ale... Jaká je nejsilnější sociální síť teďka pro influencery jako obecně? Pořád Instagram je nějaká síť, kde se všichni setkávají. Jo, ať už vyrostli na YouTube, na Twitchi, na TikToku, nebo jsou to celebrity, herci, sportovci a podobně, tak většina z nich nakonec jakoby skončí na tom Instagramu, kde má ty profily a tam se dají porovnávat. Protože tam ty formáty jsou stejný, jsou na stejné platformě, protože těžko se dá porovnat dosah nějakých streamerů na Twitchi s TikTokerem a s YouTuberem, protože to jsou jiné platformy, ty views a tady ta sledovanost tam funguje jinak, má jiný kritéria, jiný pravidla. Na tom Instagramu jsou všichni na stejném hřišti, hrajou podle stejných pravidel a tam se dají hezky jako porovnat, takže pořád i ten Instagram pro firmy je nejsrozumitelnější. A zároveň tam je teda nějaký furt benefit toho organického dosahu, ještě i když se snižuje. Samozřejmě TikTok jako jde nahoru pořád,
TikTok má i velmi agresivní politiku, co se týče jakoby cen, takže hodně má podstřelený teďka CPMka a opravdu i ta reklama placená se tam nakoupí za velmi nízké ceny, to znamená, oni se tímhletím snaží prostě vybudovat si ten share na trhu a upevnit si nějakou pozici, i když se pod nima trošku ta židle teďka houpe v souvislosti s aktuálním děním, ať už v Americe nebo v Evropě. A i z hlediska teda influencerů samozřejmě je to platforma, která je velmi aktuální. Ty obecně, když tě člověk sleduje vlastně na sociálních sítích, jdeme tomu třeba na tom Instagramu, tak ty velmi často narážíš na dost kontroverzní témata. A pamatuju si a vím, že teďka jako nedávno si sdílel vlastně video o tom, že TikTok bude velmi brzy jako omezený v některých jako kontinentech. Co je na tom pravdy? Já od začátku vlastně TikTok jsem prozkoumal, zjistil, jak funguje a tak dále, bych věděl, jestli ho mám nabízet svým klientům nebo za co se na něm dá dělat. Na druhou stranu velmi brzo jsem začal být dost ostražitý, protože přece jenom jako je to čínská sociální síť a těch problematických aspektů je celá řada. A postupem času vlastně i tady tými skepsy začaly dávat za pravdu prostě instituce, ať už je to Národní úřad pro kybernetickou bezpečnost, vlastně NÚKIB, který vydal varování, různé státní složky, instituce mají zakázáno vlastně se prezentovat na TikToku, nebo respektive minimálně ho mít nainstalovaný na stejných zařízeních, na kterých třeba přistupují do svých interních systémů, protože to nebezpečí opravdu té špionáže čínský, zneužívání dat je jedna věc. A já si myslím, že ale mnohem zásadnější problém je to, že ta sociální síť má vliv na celou generaci a nejenom mladých lidí. Jo. Spoustu lidí vnímá TikTok jako, že tam jsou děti, ale velmi silný cílové skupiny na TikToku jsou 55+. Jo. Je ta cílová skupina trošku jiná oproti Instagramu. Možná právě tím, že je tam jednoduchý třeba tvořit, že ten obsah není tak vyleštěný. A my tady necháváme v podstatě jako čínskou komunistickou stranu do určité míry mít vliv na celou naší generaci. Ona může v podstatě do určité míry ohřívat, to se říká ohřívat nějaký obsah, který zvolí, který ohřívá. Jo? A může, když se rozhodne, tlačit ruskou propagandu, může tlačit čínskou propagandu, může nějaký témata ponižovat a v podstatě manipulovat celou generaci. A myslím si, že to si čím dál víc uvědomují i ty vlády a teďka v podstatě v Americe vlastně prošel sněmovnou reprezentantů návrh, který společně předkládali demokrati i republikáni. To znamená, že má jako podporu napříč politickým spektrem. V Americe teďka už si nejsem jistý, jak to je, ale jde do Senátu. Prezident Biden se vyjádřil, přestože na TikToku vede kampaň, teďka aktuálně prezidentskou, stejně jako Trump, tak se vyjádřil, že pokud ta legislativa projde, takže ji jako z funkce prezidenta podpoří. A to uvažování jde podobným směrem i v Evropské unii a v Evropské komisi, i když to ještě není tak slyšet, tak si myslím, že je velmi na místě být obezřetný a tak, jako bychom si nenechali v Evropě celoplošnou televizní stanici, kde by se vysílala čínská nebo ruská propaganda, nebo tu ruskou jsme tady teda měli, že jo, v podobě Russia Today a RT, tak čínskou bychom tady asi úplně nenechali si koupit licenci, tak nevím, proč by to tak mělo být se sociální sítí. No. Je tady ještě nějaká jiná sociální síť, která se velmi jako urgentně řeší právě jako ve vládě a tak, nebo se to týká opravdu jenom toho TikToku? Tak z hlediska nějakého well-beingu a nějakého vlivu na tu mladou generaci nebo obecně
na společnost a veškerý v podstatě jednotlivce, tak si myslím, že je na místě řešit veškeré sociální sítě, včetně Instagramu, včetně Facebooku a dalších. Unikly i z Facebooku jejich interní výzkumy prostřednictvím jako whistleblowerky Frances Hogan už před nějakýma 2-3 lety, který jako jasně hovořili o tom, že Facebook si je vědomý těch negativních dopadů Instagramu na celou generaci. Jsou tam jako jasný korelace, prostě zvyšování počtu pokusů o sebevraždy, sebepoškozování, jako je epidemie sebepoškozování mladých lidí jako dneska, což asi do určitý míry koresponduje s pandemií a s nějakým uzavřením a přerušením nějakých sociálních vazeb, ale s těma sociálníma sítěma jako to koresponduje taky. A myslím si, že bychom jako tohleto měli jako společnost velmi intenzivně řešit jakýkoliv sociální sítě a jejich dopad na psychické zdraví a na prostě ovlivňování celé společnosti. No. Takže propaganda a nepřátelské mocnosti a sociální sítě v majetku jako nepřátelských mocností je jedna věc a i sociální sítě v majetku čistých businessmenů, který prostě nadřazují profit stakeholderů nad zdraví a pohodu a nějakým způsobem dobro nebo těch uživatelů, tak to je jako úplně stejně velký problém. Cítíš i u těch influencerů, že si čím dál tím víc uvědomujou, že vlastně i oni jsou ten nástroj, který dost jako ovlivňuje třeba mladou generaci a obecně to dění na těch sociálních sítích? Určitě, velká část si to uvědomuje a někteří z nich k tomu přistupují odpovědně a snaží se dělat něco pro dobro věci, společnosti, vyjadřovat se třeba i k nějakým společenským tématům, ale je to problematický třeba z hlediska politiky, nebo velká část těch témat je politických, je politicky zarámovaných. A ta společnost je dneska tak vyhraněná, že ve chvíli, kdy třeba ty influenceři začnou komunikovat nějaký politický témata, tak jako se vystavují velkému nebezpečí toho, že dostanou velký jako backlash a takže samozřejmě spoustu z nich se tomu radši vyhejbá, což je jako pochopitelný, protože prostě nechtějí zbytečně řešit spoustu prostě hejtu, který by se na ně jako snes. Ale spoustu z nich prostě do toho jde i za cenu toho, že holt jako od nějaký části společnosti, která je sice menší, ale velmi hlasitá, velmi nepříjemná, dokáže být na těch sociálních sítích, takže dostane holt jako negativní zpětnou vazbu, ale prostě tak to musí ustát. No. Vždycky, když se člověk spojuje s politikou, tak je to balancování na tenkém ledě. Ona kdysi byla kampaň, mám pocit, že tam byla influencerka Anna Šulcová, že promovali nějakou politickou stranu, nebo navštívili nějaký úřad. To byla taková kauza, která je... Byl jsi u té kampaně? Dejme tomu, že jsem to, nebyl jsem tom zahrnutý, ale vnímal jsem to poměrně velmi zblízka, protože znám několik lidí, kteří u toho byli velmi blízko a zároveň jak s Annou Šulcovou, tak s Jakubem Gulabem se znám poměrně dobře, bavíme se. Takže to, jak tady ta kauza byla vlastně jako zarámovaná, jak byla vnímaná veřejností, je dost posunutý od toho, jak to jako celý bylo. V podstatě v té době, je to delší, ale tak ve zkratce. Ano. Úřad vlády a vláda jako taková jsou dvě trošku rozdílné věci. Úřad vlády dělá servis vládě, ale jsou to úředníci, kteří třeba v ideálním případě by měli stejně tak sloužit Babišovi, pokud je premiér, Fialovi, když je premiér, nebo Špidlovi, když je premiér. Samozřejmě, že ty vedoucí pozice i na tom úřadu vlády se trošku jako mění a
odpovídají té garnituře, která tam zrovna je, ale ten úřad jako takovej by měl být do určitý míry nezávislý a dělat svoji práci bez ohledu na to, kdo je zrovna premiér a kdo je jaký ministr. A v době covidu tak vlastně ty informace ze strany státu byly dost sporadický, ta komunikace byla v podstatě veškerá žádná. Nakonec se udělala nějaká kampaň za desítky milionů, ale vlastně se udělala až hrozně pozdě. A Anna Šulcová právě se tak nějak jako pasovala do té role, že ví, že má velký impact, že má velký dosah na spoustu lidí a chtěla komunikovat nějaký ověřený informace. Přišla za úřadem vlády s tím, že chtěla od nich slyšet doporučení na nějaký doktory, lékaře, který by se v jejich videích nějak relevantně vyjádřili k té situaci a aby ona přinášela jako relevantní informace a publikovala to u sebe na TikToku. No a úřad vlády v té době zavětřil, že do té doby žádnou komunikaci o covidu nedělal, i když by měl. A teďka přišel někdo, kdo jim vlastně na zlatém podnose přinesl, že celý to udělá, ještě to bude mít dosah. Oni s tím nebudou mít žádnou práci a budou si to moct teoreticky trošku se na tom svíst a přičíst jako své zásluhy. Takže nabídli, že když to natočí celý, takže jí dají 500 000 na to, aby ještě zaplatila reklamu. Mm-hmm. A Anna Šulcová i s tím Jakubem Gulabem v té době nemohl nakupovat reklamu na TikToku každý. A Jakub Gulab měl tu možnost a souhlasil, že teda nakoupí tu reklamu za toho 500 000 s tím, že veškerá jejich práce je zadarmo, pro bono. A neuvědomili si trošku, že prostě lidi nebudou rozlišovat úřad vlády a Babiše. Neuvědomili si, že prostě Babiš je v té době fakt jako toxický pro celou společnost a šli do toho v dobrý víře, že pomůžou dobré věci a že teda tím, aby to mělo větší impact, že teda pomůžou i tomu úřadu vlády. No a v tu chvíli do toho vstoupil ještě jeden člověk, nebudu jmenovat, který má právě třeba s Annou Šulcovou třeba, dejme tomu, nevyřízený účty osobní a zarámoval to tak, že těch 500 000 si oni nechávají a že v době, kdy všichni jako nevydělávají, kavárny krachujou, firmy prostě mají hluboko do kapsy a zadlužujou se, protože prostě covid a tohleto, tak tady nějaká influencerka si veme 500 000 jako za to, že udělá pár videí pro úřad vlády nebo pro ještě vládu. Takže to byla určitá sabotáž. Takže to bylo do určitý míry jako zarámovaný tak, aby jim to uškodilo. Cíleně ten člověk potom chodil ještě do médií a rozmazával tu kauzu a samozřejmě ta společnost na to byla velmi citlivá a naskokovalo na to spoustu lidí i novinářů, u kterých bych možná předpokládal trošku kritičtější pohled na to a že se nenechají takhle jednoduše jako zmanipulovat jedním člověkem, který má nevyřízen osobní účty s Annou Šulcovou. Napadá tě ještě nějaká kampaň, která taky takhle jako dostala záhlavec zleva i zprava? Tak obecně influenceri dostávají negativní zpětnou vazbu. Ze začátku ji dostávali hlavně třeba za to, že neoznačovali reklamu, což je samozřejmě podmínkou a je to podmínkou normálně v zákoně reklamním, že to, co je reklama, by mělo být jasně a jednoznačně označení, že je to reklama. Bohužel ten český reklamní zákon je asi z roku 1993, od té doby jako neproběhla žádný update a vlastně je starší než samotný Google vlastně a než všechny sociální sítě, takže neodpovídá tomu, jaký máme dneska potřeby a nepočítal s tím, že by se jednotlivec dostal do takové pozice, že má vlastně stejnou sílu jako celá televizní stanice. Takže myslím si, že ten zákon je nedostatečný, ale samozřejmě ty influenceři by to měli označovat aspoň na základě těch pravidel, které existují. Za to dostávali samozřejmě bídu a asi jako poprávu v určitých situacích, ale jinak si teďka nevzpomínám. Určitě těch kauz jako je víc, ale mně se naštěstí žádná velká nestala.
nebo ani menší. Pociťuješ Jakube teďka nějakého influencera, který je v počátku, ale bude mít do budoucna obrovský vliv? Je tam někdo, kdo teďka tak jako velmi rychle roste? Historicky jsem odhadnul pár jmen, který potom vyrostly. Jedna z nich byla třeba Johana ze Jsem v obraze, kterou jsem jako vlastně oslovil velmi na začátku a taky přes nějaký svůj profil trošku pušnul, než si ji chytil kovy a stala se velmi známou v tom svém oboru. Teďka za mě top jméno, kterýmu věštím zářnou budoucnost, je Rozárie Haškovcová aneb profil Shluk Buněk, shluk.buněk, která někdy začala víc komunikovat v podstatě před rokem, začala tvořit reelska, věnuje se klimatu, ochraně přírody, udržitelnosti, cirkularitě a podobně. Což je velký téma. Což je zajímavý téma a nikdo to moc dobře nespracovával. Ona má velmi jako hezky a precizně zpracovaný videa a našla tu formu, která funguje právě na sociálních sítích. Začala před rokem, v září měla nějakých 8 000, teďka má nějakých 38 000, což je jako jeden z nejrychlejších růstů, který jsem jakoby viděl na té scéně. Takže tý rozhodně věštím zářnou budoucnost. Co bys doporučil divákům, posluchačům, když by se třeba chtěli stát influencerem? Najít si svoje téma, najít si formu, která funguje, která dobře odpovídá těm aktuálním trendům a aktuálním preferencím sociálních sítí a spojit to s tématem, který je člověku vlastní, kde má jako nějaký kompetence a který je schopný dělat dlouhodobě, kde může dělat hodně toho obsahu a řešit to dlouhodobě a bude ho to bavit, protože vybudovat influencera sám ze sebe je běh na dlouhou trať a i pro někoho, kdo je úspěšný a kdo roste rychle, tak to je opravdu otázka minimálně roku být fakt konzistentní a přidávat videa každý druhý den a dobrý videa. Videa, který mají potenciál být virální dneska, protože ta preference je na ten virální video obsah. Takže zvolit si téma, který člověka baví, aby to vydržel dělat dlouhodobě. No. Třeba někdo, co teďka to poslouchá, tak se třeba za nějaký čas s tebou spojí, protože bude mít nějakou myšlenku, poroste a spojíte se vlastně jako dvě osoby, které si můžou navzájem pomoct. To je možný samozřejmě. Určitě jako těch témat, které jsou možný, na kterých se dá vyrůst, je nepřeberné množství. Opravdu stačí velmi nějaký nišový téma, já nevím, jestli víš, co to jsou šotouši. Šotouši. To jsou lidi, kteří milují kolejová vozidla. Vlaky, tramvaje a tak dále. Sledujou je, poustujou je, chodí je fotit prostě a tak dále. A mají nastudovaný tramvajové linky nebo jízdní řády. A je to poměrně velká komunita. Takže třeba jako lidi, kteří se zaměří na takovouhle jako specifickou věc, na vtipy a reelska o vlacích, tak mají třeba potenciál jako vyrůst. Jo. Jako volal mi právě nedávno a konzultoval se mnou jeden člověk, který prostě dělá memy dělá strojvedoucího, dělá memy na vlakovou dopravu a život na kolejích a prostě je úspěšný. Tak bychom je tím pádem mohli i této formou podpořit, protože my máme vždycky jakou výzvu, že ti, co dokoukají epizodu až do konce, tak dávají do komentářů hashtag nějaký slovo, tak bychom mohli dát hashtag šotouši. A já ti, Jakube, moc krát této formou děkuju za dnešní rozhovor. Uteklo to zase jako voda. Máme lehce i nelehce po hodinovým povídání. Tobě určitě přeju do života, ať se ti daří. Já věřím, že bychom mohli do budoucna ještě společně něco vymyslet. Ať už nějaký rozhovor přímo s influencerem, kde ty budeš třeba přímo jako za stolem a můžeme rozebírat nějaký téma.
Takže ti držím palce, děkuju, že jsi přijal pozvání a nebo za sebe minimálně děkuju všem, co jste to dokoukali až sem. Nezapomeňte Jakuba sledovat na sociálních sítích. Dokázal by se ještě zmínit sociální síť, kterou ty vedeš jako ke svýmu jménu, kterou ty jsi zmínil? Za mě určitě nejrelevantnější se mnou spojit na Instagramu Jakub_Marik. Tam mě najdete, určitě se můžete zeptat v DMs nebo v komentářích kdekoliv na cokoliv, co vás zajímá. Takže se na tebe můžu obrátit. Určitě. Díky moc taky za pozvání a já přeju štěstí studiu Zero Limits i tobě osobně. Děkuju moc krát a my teda ještě jednou díky a věříme, že si z tohohle rozhovoru něco odnesete. Aspoň něco poučného. Díky moc. Díky, mějte se. Ahoj. Ahoj.